Čau, čau, zdraví vás Kuncoš. A já vás vítám u 41. dílu série Hunter Story. No a jak jste si asi všimli, tak já jsem to hodně dlouho natáčel. Vítám vás vlastně po docela hodně dlouhý době. Zapnu si zkušení stopky, protože to prostě už je tak natrénovaný, že to už se prostě dělá automaticky, že jo. Ale já vás zdravím po hrozně dlouhý době, asi po měsíci. Já jsem tady opět, jsem tady zase, nemyslete si, že bych někdy skončil natáčím, to se u mě nestane. Akorát samozřejmě byla tady taková krátká delší pauzička. A to z jednoduchých důvodů, který vám hned za chvilku řeknu, ale mezi tím my se vydáme na cestu tady tomuhle questíku. Vlastně, jestli vás to zajímá, tak video bylo naposled asi před měsícem, byl to takový menší speciál, jak si pamatujete. Pak jsem vám tam ukázal moje PvP skilly, které byly takový jako zajímavý, ale o co hlavně jde, tyjo, ten nikdo nepíše na chatu. O to jde, že nikdo nepíše na chatu. O co hlavně jde, že jste z mé strany neviděli asi měsíc videjko, za což se samozřejmě dost omlouvám, ale já jsem tu pauzu oznamoval, takže se není až tak zase omlouvat, a jo, omlouvám se, ale za prvý pauzu jsem oznamoval, sice teda jen v popisku videa, ale to byste taky mohli číst, že jo, popisky videa, takže jako od toho ty popisky jsou, že byste se tam mohli někdy koukat, tak paráda. Ježiš, proč to beru? Jsem úplně mimo. Tak a ty popisky, tak jo, ty byste mohli číst. A tam jsem to právě psal, že další videa budou asi v půlce listopadu, dneska 21. listopadu, tadyhle vidím na liště. Takže takže to znamená, že je to už teda za půlkou, ale jako zhruba tak nějak jsem to dodržel. Já jsem chtěl natáčet už v pondělí, dneska je teda pátek, ale nějak mi to nevyšlo, takže prostě jsem to musel jít natočit dneska. A jo, mezi tím vlastně víš, proč já kecám a nehraju. Takže mezi tím si tady budeme plnit tenhle questík, co vám ještě budu povídat. Počkat, kde já to mám nabindovaný? What the fuck, co to je, ty vole? Už to teda jsem to dlouho nehrál. Jak jste si asi, ježiš ne, to ne. Jak jste si asi všimli, protože ty moje skilly, ale mail věc, moje skilly jsou úplně, úplně trapný. Dude, what the fuck? Rare? To je rare, to musím zabít. Oh shit, co to po mně jde? Ježiš, sorry, já jsem vám chtěl o něčem mluvit, že? Já jsem to zapomněl, debil. Kde mám nějaký trapky? Omega, to za toho Huntera fakt neumím. Samozřejmě teda jsem vám chtěl říct, že... Ježiš, já nemůžu běhat? What the fuck? A tak to je v prdeli. Zdráme. Samozřejmě já jsem teďkon... já vám řeknu hned důvod, proč jsem vlastně... Pojď sem, Pete. Jo, dobrý, on je tady, já jsem debil. Proč jsem natáčel a... What the fuck, pojď sem. Víš co, že tak řvu. Teď doufám, že mi slyšíte, protože ty jo. Já jsem úplně mimo, hele lidi, prosím vás, zase musím to zasoustředit. Odsoustředit. Tak, dobrý. Já si víte co, tady mám tady ten fokus a chci to dát někam do prdele a nevím jak se to dělá. Máme na fokus. To je jedno, sedu na to. Bylo to tím, že jsem asi 3 týdny vůbec nebyl v Česku. Takže jako, já jsem asi moc jako videa nemohl natáčet, jo, víte co. Ježiš, ten fokus to mě ale sere. Dobrý. Jak to? Lomeno, clear, focus. Ty vole, to fakt už není možný tohle. Lidi, já se vám omlouvám. Ale já to musím ty... General. Vždyť to je lomeno, clear, focus, ne? Focus. A lomeno, clear, focus, ne? Fokus. Jo, aha! Jo, je to v prdeli, paráda! Tak, a teď vám konečně můžu říct, co jsem chtěl říct. Už video ještě trvá 4 minuty a já furt... Hele, Petro, paráda. A já furt jsem neřekl, co jsem chtěl říct. Takže jsem 3 týdny nebyl v Česku. Jestli vás zajímá, kde jsem byl, tak jsem byl konkrétně v Dubaji. A tam to bylo fakt jako dobrý. Ale nebudu se tím tady nějak chlubit. A pak jsem byl chvilku v Česku, asi 2 dny.
A pak jsem ještě jel do Německa. Prostě proto no. A tím pádem jsem nemohl prostě z těch dvou natáčet, takže si nemyslíte, že jsem byl nějaký lenoch, že jsem se válil do mašunky. Říkal jsem si, seru na fanoušky, nepůjdu natáčet. Tak to vůbec není. Ba naopak, teď vidíte, že jsem natáčel. Samozřejmě, psal jsem taky, že jsem měl nějaký problémy ve škole. A to jsem měl, protože ono, když chybíte asi 3 týdny, jo. Tak ono to fakt není prdel. To pak všechno dohánět, jo. Já si myslím, že většina z vás ví, o čem mluvím. A ty, kdo ne, tak to jednou zažijete, nebojte, až budete dlouhodobě nemocný. Já jsem teda nebyl teď nemocný, já jsem se ulejval, což je pravda. OMG, že jsem koupil. Aj tak prostě, no. Aj tak prostě, nechcete to dohánět, nikdo. Není to nic záživného, zábavného. Takže proto jsem vlastně nenatáčel teď dlouho, já to samozřejmě tady obkecávám takový sračky dlouho. Oh, what the fuck, plošňák, nemám žádný plošňák, jsem v řiti, protože nemám plošňák, jsem úplně v řiti, protože nemám plošňák, parárárí, prosím vás, můžete mi někdo poradit, co teď mám jako jít dělat, co teď mám jako kurva dělat? Prosím tě, ty mě neotravuj tady. Neotravuj. Jdi do řitě, fakt jdi do řitě. Jako na tebe fakt dám náladu. Jdi do řitě. Jdi do řitě. No já jsem nalákal další, hele prosím vás. Můžete mi někdo říct? Jestli jako vážně já jsem normální. Teda, dobře, já vím, že nejsem normální. Ale jako, to je úplně... Paráda, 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 to je úplná paráda. Pojď, pojď. Explozivka. Pojď, explozivka. Explozivka. Demente. Ráda. Tak ještě teda, já bych mohl taky dokončit někdy myšlenku, že jo? Ježíš, sorry, teď on to tady hřvalo. Ty vole, to všecko zabil, víte, prostě jsem borec, no. Paráda. Takže to je důvod, proč jsem nenatáčel, vysvětloval jsem vám to tady asi 8 minut, 7 minut. Nevadí, prostě stane se, že jo. Hlavně, že máme splněný quest. A samozřejmě, pak, co se vám teda ještě chtěl říct, si musím vzpomenout, protože já taková hlava děravá. Taková hlava děravá, si pamatuje, velký, nevím co, jak to říct, abych nemluvil prostě, hele, myslím, že tam zabije tady ty borce, ne? Nevím, jak to říct, abych nemluvil prostě, takže to radši říkat nebudu. Hej, dobře, a vidíte ten můj skill? Vidíte to, jak to umím? Počkat, o čem jsem to zase mluvil? Hele, víte co? Je vidět. Vážně je vidět, že jsem tady dlouho natáčel, protože já jsem dost mimo. A to je jedno. Vy se na to nějak zvyknete, že jo? Nebo vy jste možná i zvyklí, protože já jsem tak já také jako... mluvím furt. Ale co bych vás chtěl ještě informovat, tak by byla paráda, kdybyste si mě přidali na Facebooček. Je to v popisku videa. A mě tam zatím málo lidí. Takže to je celkem na hovno. A vždycky tam myslím, nebo vždycky, nevím. Většinou, ne, vždycky vlastně, vždycky tam píšu, kde je nový videjko a až tam bude víc lidí, tak tam třeba budu psát, já nevím, třeba, jestli chcete, abych začal natáčet, nebo takhle. Samozřejmě, jak teďkon jste viděli, já teďkon to fakt nemám jednoduchý v té škole. A tím pádem... je to blbý v tom, že já teďko nebudu moct až tak aktivně natáčet. Jakože ne, že bych někdy natáčel nějak extra aktivně. A teďko to bude ještě asi míň aktivní. Protože prostě ta škola začíná být těžší, ale budu se snažit si na vás nikdy ten čas udělat, prostě ty videa natočit. Jak jsem třeba plánoval ty livestreamy, tak to se dost silně obávám, že teďko momentálně je to dost nereálný. Ale uvidíme, jako, jak to bude vypadat třeba za půl roku nebo takhle. Není všem dům konec, že jo? Ale teďkon to nevidím nějak moc růžově s těma livestreamama. Navíc můj počítač nezvládá, nevím teda proč, protože normálně mě split, nebo jak se to jmenuje ten program X. Tak jsem zpět, omlouvám se, ale něco se mi podělalo, slušně řečeno, a
nevím co, a prostě mě spadl fraps. A naštěstí teda si to ukládám, nebo prostě to dávám po těch 4 gigách nebo 4 minutách, nebo nevím, po čem to je. A tím pádem je to v pohodě, je to OK, takže jste nepřišli zase o tolik. Nic moc extra jsem tam, vlastně nic jsem tam neříkal. Jenom jsem říkal teda, že ty live streamy. Šup, a hop, jo, mohl bych se taky uklidnit. Že ty live streamy jsou teď dost nereální. A víte, a kvůli tomu, teda nevím, co jsem tam naposledy dořekl, ale hlavně kvůli tomu, že... What the fuck? Hlavně kvůli tomu, že můj počítač to nerozjede vlastně, ten XSplit, nebo nevím, co to jmenuje, já už se koukat na plochu nebudu, protože minule mě to kvůli tomu spadlo. Ten program prostě, který dělá ty live streamy, tak mě normálně píše, že můj počítač v pohodě rozjede live streamy v 540p. Jako samozřejmě to není žádná sláva, jo, ale i když jde na 480p, tak prostě ten kompl to nějak, nevím, nezvládne a prostě se laguje, nevím prostě proč. Taky mě to dost sere, si myslíte, že ne, tak jako jo. Ale je to škoda, protože vlastně jsem říkal, že budu mít možná nový počítač, ale to asi nemít nakonec nebudu. Protože ten můj je jako v pohodě, akorát prostě není to žádný dílo na ty live streamy, no jinak jako jak vidíte Vovko nějak, tak jako jakž takž rozjede a jiný hry natáčím, Hearthstone taky rozjede, takže to je hlavní, co já potřebuju, že jo. O víc se nestarám. O, nádhera. Tak a teďka nevím, co ty questy ty mám plnit. Všechny? What the fuck? Tak to splníme to všecko. Já jsem tím teď něco posral. Doufám, že ne. No a je vidět, že ten server je nějaký takový zajímavý. Jak jste si možná všimli, nebo teda aspoň já si to myslím, takže jako ten server tak trošku upadá po tom, co začal Twin. Nevím. A to vám ty teď řešit nebudu. Chtěl jsem mi zkusit... Mikrofon mě teď jezdí sem. Ser mikrofon. Tak dobře. A my jdeme plně další questy, co jsem vám chtěl říct. Ty live streamy, to jsem řekl. Pak ještě, že si mě přijďte na Facebooku, protože myslím si, že většina z vás Facebooček určitě má. A začít si to v popisku videa, to najdete, čtěte prosím v popisky videa, protože oni jsou úplně super. A v popisku videa najdete vlastně můj Facebooček, dále najdete tam i můj Twitter, na který přidávám, na který akorát se automaticky přidá, že mám nový video, jinak nic jiného, vůbec nic jiného já s tím nedělám. Takže jako tam si mě můžete taky kouknout, já vůbec tomu Twitteru nerozumím, ani osobní účet nemám nic. What the fuck? Vidíte ty buffy? No, takže jako takhle, to nemám, nic takového. Nepoužívám to, ale kvůli tomu natáčení jsem se to založil, kdyby se to někteří z vás měli, tak se mi tam můžete přidat na YouTube popisku videa. Dále tam mám, kdybyste mi chtěli, jako to samozřejmě je takový jako hodně dobrovolný a spíš to tam mám jen tak, protože to mají všichni. PayPal, jako kdybyste mi chtěli darovat na PayPalu něco. Já neříkám, ať to děláte prostě. Ale prostě máte tam ten odkaz, kdyby náhodou jste fakt někdo chtěli, ale mám to spíš hlavně kvůli tomu, že když mám ten PayPal, tak prostě jsem se tam ten odkaz jenom dal, kdyby někdo fakt měl zájem prostě mě podpořit těma videa tím, že vlastně to ale jako to nepředpokládám, že někdo udělá, protože jako prostě si to nemyslím, no. A co tam mám ještě? Facebook, ještě jednu věc jsem tam měl. Instagram to asi nemám, já tam nebudu přidávat svoje selfie, na to mám něco jiného. A co jsem vám ještě chtěl říct? Tak ještě vám můžu říct něco, že možná si do Vánoc nebo po Vánocích zařídím ofík. Jak já vím, že jsem to tady už hodněkrát říkal, že jsem to sliboval. Ale jako, je to možný, že bych si ten ofík zařídil, samozřejmě, teď si říkáte, proč když zapneš to Vovko jednou za měsíc, to jako je pravda zase,
Ale víte co, jako to bylo teďkon tím, že teďkon jsem fakt tady v Česku nebyl 3 týdny a ono a pak jsem musel tu školu dohánět, takže ono fakt jako to byl prostě ten důvod, proč jsem jako já nenatáčel, no. Ani nebyl na Vovku samozřejmě, že jo, to může, všichni mi to tady můžou dosvědčit, že já na tom Vovku nebyl. Pak tady samozřejmě ještě jsem chtěl zakládat guildu s Antrovičem, což jako jo, psali jste mi, že jako byste byli pro, nebo takhle. Ale já furt nevím, protože prostě bych na to potřeboval někoho. Co to je? What the fuck? Já bych na to potřeboval někoho, kdo by prostě tu guildu nějak spravoval, nějak jako... jak to říct? Nějak řídil, jo? Protože já prostě, když se na tom Vovku objevím jednou za 100 let, tak to je vážně nesmysl, abych vedl guildu, to by mě tam nikdo nepřišel, myslím, že jako Zivu. Ah! Zivu, a mně se zdá, že vždycky začnu natáčet takhle v tuhle hodinu. Takže Zivu. Nevím proč. Asi to bude z té školy. Mě moc nebaví škola. Ale počkej, ty tady ještě něco zabíjíš. Ne, počkej, počkej! Yes! Mám z toho loot, já z toho potřebuju loot. Tak, paráda. Done. Co jsem dále chtěl říct? Jo. Jak jsem chtěl udělat ten speciálek, jak jsem dělal minule. Speciálek. What the fuck? Co budem zabít? Jak jsem dělal speciálek, tak já jsem chtěl prvně udělat, že vám ukážu BHčko, Baradinhold. Dunk. Da, right, sorry, right. Ale to nakonec tak nebylo. Takhle jsem to neudělal, protože fakt, věřte mi to či ne. Lidi prostě vůbec, ne, vůbec nikdo nechtěl jít, jo. Že prostě já jsem psal na Word a takhle a takhle, co mi tady padá. A nikdo nechtěl jít na ten BHčko, tak jsem jako si říkal, že se na to upřímně vykašlu. Tak paráda. Máme tady ještě vzít nějakou lepku někoho, nebo co? A to bude asi, předpokládám tohle, jo, paráda. Ježišmane. Tak, quest kompletní, to je paráda. Stavíme toho drbečka. Super. Teď uděláme RS. RS, to je dobrá kombinace. A je mrtvej. Tak, a dál, co jsem vám chtěl říct, jo, o tom ofíku, jak jsem mluvil, já jsem úplně blbej. Takže by zde byla možnost, že bych si možná koupil ofík a šel za někým z vás, kdo hrajete na ofíku, hrát, že bych si s vámi zahrál. Bylo by to úplně super? Ne, to ne. Jako o tom ofíku jsem samozřejmě přemýšlel. A možná to uskutečnitelný a je. Ale problém je v tom, že teďka jsem neměl na to Vovku moc čas a bojím se, abych to neplatil prostě ten, ty měsíční game time, nebo jak se tomu nadává. Abych to prostě neplatil zbytečně, jo, když budu hrát jednou za týden. Jo. Takže to ještě uvidíme. Každopádně jako je zde ta možnost, ale to se prostě ještě uvidí. Dále, co jsem chtěl říct. Počkejte, já jsem si vybral tohle, to si vyberu. A to je na hovno, to je na hovno. Tohle se prodá to nejvíc. Ježíš, já to zjivu, co ne? Kde jsou questík, kde jsou questík, kde jsou questík? Tak dále teda jsem měl v minulém díle, ježiši, já mám úplně sucho v hubě, se musím napít, počkejte, já se musím napít. Tak, v minulém díle jsem měl v pozadí hudbičku, rybičku, a nevím, jestli se vám to líbilo, nebo ne, nikdo jste mi na to nic neřekl, a nevím, jestli to udělám aj teď, možná bychom měl trošičku stišit, protože jsem si všiml, že byla trošičku. Hele, to je parádní, to je parádní. To se mi hodí. Tenhle vrys, paráda. Možná ta hudba byla trošičku nahlas. Takže, takže to vyladím, že ji trošičku zesílím.
Jo, jasně, byla na nás taky ze síl. Vidíte tady prostě, jak mě hrabe, a jsem úplně mimo. Chvíle ticha. Užili jste si ji, doufám, že jo. Já jsem si ji taky užíval. What the fuck, proč jsem skočil tak debilně dolů? No, ale pro dnešní díl je to bohužel všechno, protože... máme 22 minut, samozřejmě míní, protože mi to spadlo, ale o to vůbec nejde, o to, že ty díly by vás pak nebavily, já už ani nevím, o čem teď mám mluvit. Omlouvám se teda, že jsem byl takovej nějak, jakýsi celý zmatený v tom díle, protože úplně nějak mimo. Celé vás to bavilo, jsem se u toho neusnul a taky jsem přemýšlel, že nějak bych chtěl ten kanál obnovit, prostě ne obnovit, ale něco jste udělat, aby prostě algoritmy nabíhaly rychleji a takovýhle, ale tomu budu muset něco pořádného vymyslet, to až to myslím, tak vás budu informovat, taky možná uvidíte někdy nový intro, protože zatím ještě intro nemám, to je taky docela blbý, že všichni mají intro, taky parádní, já mám takový, já nemám žádný, takže jo, a to už je prostě pro dnešní díl všechno, doufám, že se vám díl líbil, jestli jo, tak zanechte like. A hrozně moc děkuju všem, kteří jste mě doteď podporovali a i sledujete. A pokud teda se vám líbí moje tvorba, zaujala se vám to videjko, tak můžete třeba dát ten nějaký odběr. Můžete někde sdílet nebo napsat nějaký komentář. A to je jedno, prostě se uvidíme v dalších dílech a neuvidíme se u dalších dílů. A nezapomeňte na Facebooku a Twitter, takže zatím se mějte, čau čau.